už prosím konečně půjdeme k Sule? Ano, pojďme. Já a Sula si budeme hrát. A Ema slíbila, že mi udělá výbornou housku s mrkví. Není divu, že se těšíš. Ano. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? No tak, Flope, pojďme. Mám moc rád Aminy housky. A ta smrkví je má nejoblíbenější. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Pojďme k té Sule. Dobře. Moc se těším. Venku je strašná zima. Budeš potřebovat bundu? Dobře. A pak už můžeme jít k Sule? Chci si hrát a dát si housku s mrkví. Jistě. Na zdraví. Potřebuješ kapesník? Ne. Možná opravdu potřebuješ kapesník? Tady. Tak a je to. Tady. Pojďme. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na. Ale Bingu, ty úplně hoříš. Nejsem si jistý, že jsi v pořádku. Nic mi není. Ale jsi celý usmrkaný. Nejsem usmrkaný. Pojďme k Sule, Flope. Nejdřív ale musíme chytit všechny ty usmrkané bacily. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak, a teď už můžeme jít k Sule? Mohl bys předat své bacily Sule a ta by mohla chytit nachlazení. Půjdeme někdy jindy. Ale já vážně chci jít k Sule. A dát si Aminu housku s mrkví. Je mi líto, Bingu. Je potřeba, aby jsi odpočinul a zůstal doma. Ale ne. Na zdraví. No tak. Hezky se zachumlej do deky. Děkuji. Není zač. Hopity. Jen zavolám Amně a Sule a řeknu jim, že nepřijdeme. Já jsem moc chtěl tu housku s mrkvičkou. Haló? Ahoj, Amo, tady je Flop. Ahoj. Obávám se, že dnes nemůžeme přijít. Bink je nachlazený. Ne, to nejsem. Na zdraví. Chudák Bink. Aha, no. Brzy se uvidíme. Dobře, tak zatím, Flope. Na shledanou, pap. Ama a Sula ti vzkazují, že tě brzy rádi uvidí. Ale já jsem dneska opravdu chtěl jít k Sule a Amně. Na zdraví. Tak, tohle je lepší. Chytili jsme ty bacily. Zkus nějaké chytit sám. Na zdraví, to se ti povedlo. Nechceš si zatím prohlížet svou knížku? Já ti půjdu uvařit čaj s medem a citronem. Uleví se ti po něm. Na zdraví. Tady čaj s medem a citronem. Co to je? Pořád ten zvuk slyším, Flope. To jsem já. Sula! Flope, to je Sula. Ano. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. A Amo. Ahojky. Je tu chudáček králíček z bacily? Ano. Já jsem samý bacil. Mimořádná dodávka pomůže ty bacily odehnat. To je pro tebe, Bingu. Na zdraví. Na zdraví. Je, co to je? To, aby se ti ulevilo, Bingu. Je, moje houska s mrkví. Děkuji ti, Amo. A děkuji i tobě, Sulo. Budeš si tu teď se mnou hrát? Ne, děkuji, Bingu. Ale nechceme tvé usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Na zdraví. Přijď si k nám hrát někdy jindy. Usmrkané bacily budeme hnát a Bing si zase bude moc hrát. Na zdraví. Dobře, Sulo.
Pojďme domů dřív, než ty bacily chytíme i my. Ahoj, Bingu. Ahoj, Bingu. Ahoj. Uvidíme se, až mi bude líp. Ahoj, Sulu. Naschledanou, Amon. Ahoj. Mňam, moje houska smrkví. Sula mi dala housku, ale já jsem jí nepředal své bacily. Tak, tak, ty můj králíčku. Ahoj, chtěl jsem si jít hrát k Sule, ale teklo mi z nosu. A bylo to zelené a husté. Flop říkal, že nemůžu ven, protože bych ty bacily mohl předat Sule. Byl jsem smutný a Flop mě zachumlal do deky. A pak mi Sula a Ama přinesli housku s mrkví. Byla moc dobrá. Se Sulou si budu hrát, až mi bude líp. Kýchání, to je Bingův svět. Dopil jsem džus. Hotovo. Vypij to. Vy tři s těmi krabičkami děláte zajímavé pískavé zvuky. Fadžitka dokáže pískat i bez krabičky. Jak to děláš, Fadžitko? A nejdřív našpolíte rty, asi takhle. Pak se zhluboka nadechnete a pak velmi jemně fouknete. Zkuste to znova. Našpolíte rty, nadechnout a foukat. Páni, je to těžké. Je to těžké. Pískání je potřeba dlouho cvičit. Flope, ty to umíš. O, ano, umím. Ale ne tak dobře jako Fadžitka. Ta na to totiž má talent. Co je to talent? Talent je umět něco zvláštního. Fadžitka má talent na pískání. A Flop má talent na hru na sansulu. Já mám taky talent, Flope. Jistě, každý má talent, Bingu. Jen ho musíš objevit. Já jeden mám. Mám talent na troubení chobotem. Dívejte. Páni! Já to hned zkusím. Já taky. Myslím, pando, že my dva chobotí talent nemáme. Je to těžké, když nemáte chobot. Já mám taky talent. Dokážu tohle. Dívejte se. Pani, pando! Já to zkusím. Já taky. Hýbejte rychleji nohama. Zkuste se točit dokola. Rychleji. Musíte se točit. Jak to, že ti to tak jde? Takhle rychle se točit dokola, pando. Mám prostě talent. Já chci taky talent. Taky nějaký máš, Bingu. Kde? Jak mám vědět, na co mám talent? Prostě zkoušej nové věci a jednou na to přijdeš. Je, už vím. Co třeba tohle? Máš talent na stání na jedné noze. Je, podívejte, mám talent. Ten talent mám taky. Já taky. Dobře, podívejte, mám ještě tenhle talent. Výborně. Dobře, máš talent na bubnování na kolena. Ten mám taky. Dívejte, já taky. Všichni jste velmi dobří v bubnování na kolena. Ach jo, já chci mít nějaký mimořádný talent. Už vím, co třeba tohle. Ahoj, Sulo. No, Bingu, zdá se, že máš talent na hraní na pusu. Zdá se, že všichni mají talent na hraní na pusu. Ano,
Jaký talent mám já? Oh, ty ho najdeš. Jen to zkoušej dál, Bingu. No. Je, já umím tohle. Dobře. Takže teď máš talent na kotrmelce. Dělám kotrmelce, vidíte? Tohle umím taky. I já. No dobře, ale já umím udělat dva za sebou. Dívejte. Bingu, pozor! Au, moje ucho! Opatrně, pando. Ajajajajaj. Promiň, jsi v pořádku, Bingu? Kopl jsem tě do ucha. Chudáček, Bing. No tak. To muselo bolet, Bingu. Pando na mě dupnul, Flope. Ale Pando nechtěl. Nevěděl jsem, že tam máš uši. Nebylo to schválně, byla to nehoda. Je ti líp, Bingu? Podíváme se. Co to bylo za zvuk? Jaký zvuk? Ten praskavý zvuk. O, jaký? Tenhle? To je ono! Pop, pop, pop. Já to taky zkusím. Moje uši to nedělají. A teď já. Jak to děláš? Takhle. Bingu, to je úžasné. Tak na tohle mám talent, Flope. Ano, našel jsi svůj talent. Výborně, ty můj králičku. Ahoj. Objevovali jsme naše talenty, ale já jsem nedokázal zjistit, v čem jsem dobrý, i když jsem vyzkoušel spoustu věcí. Pak mě Pando bouchnul do ucha. Páni, to bolelo. Za chvilku to přestalo. No a já jsem našel svůj talent. Umím opravdu krásně práskat svýma ušima. Takhle. Každý dokáže něco jedinečného a výjimečného. Jen musíte hledat, dokud to nenajdete. Talent, to je Bingův svět. A jaký talent máte vy? Schovávám se. Pojď mě najít. Kde je Bing? Báv, báv! Bingu! Vybafl jsem na tebe. Ano, vybafl. Znovu! Pojď mě najít, Flope! Dobře. Bingu? O, kam se jen poděl? Tohle křoví se nějak chichotá. To jsi byl ty, Bingu. Vybafl jsem na tebe znovu. Schovávání ti jde skvěle. A tobě je zase hledání, Flope. Já mám hlad. No, co takhle sehnat nějaké ovoce na velký ovocný salát? Ano, pojďme k Padžetce do obchodu. Dobře. Ňam. Nemoc daleko, ať na tebe vidím. Tak pojď, Flope. Dobrá. Jo. Zelená znamená. Jdeme. Koupíme jabka, hrušky a pomeranče. Jasně. Můžeme si koupit celý ananas? Můžeme. Jo. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Chceme si udělat ovocný salát s jablky, hruškami, pomerančem a s celým ananasem. Bingu, to zní skvěle. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Tady to je. Spousta krásných jablek. Mňam. Schovávám se. Pojď mě najít. Kam se poděl, Bing? Je tam. Ne, to netuším. Hmm.
No, tady není. Ale někde ho tu slyším. Bof, našel jsem tě. Ty jsi na mě vybafl. To ano. Tak, pomůžeš mi teď najít hrušky? Jo. Tady jsou. Děkuju, Bingu. A co ještě chceme? Pomeranče. Jejda, ukažte. Pomůžu vám s tím. Děkujeme, Padžetko. Promiň, Padžetko. Tady je ještě jeden. Tak, co jsi chtěl dalšího, Flope? Potřebujeme celý ananas. No ano, ananas tu taky někde mám. Schovávám se. Ahoj, Padžetko. Ahoj. Poprosila bych pár jablek, prosím. Flope, schovávám se. Tady to je. O, děkuji. Ahoj. Ahoj. Bingu? Ananas. Flope! Bingu? Flope! Bingu? Flope! Bingu, kde jsi? Flope, pojď mě najít! Už jdu, Bingu! Flope! Bingu! Flope! Bingu! Jsi v pořádku? Bál jsem se! Neviděl jsem tě! A já zas neviděl tebe! Schovával jsem se! A zabouchly se dveře! A nemohl jsem otevřít! A ty jsi mě nešel hledat, Flope! Nevěděl jsem, že se schováváš. Teď už se ale schovávat nechci. Já vím. Co takhle jít domů na ten velký ovocný salát? Jo, chudáčku, Bingu. Tak pojď. Tady to je. Koukni, Bingu. Jablka, hrušky, pomeranče. Ale pořád jsme nenašli ten ananas. Určitě jsem ho tu někde měla. Neviděl jsi nějaký ve skladu? Ne. Půjdeme se podívat. Flope, a půjdeš se mnou? Jasně. Kam jsem ty ananasy jenom mohla dát? Tamhle. Tamhle jsou. Tamhle ananasy. Taky se schovávali. Jo, a my jsme je našli. Dobrá práce, králíčku. Celý ananas. Přesně tak. Schovával jsem se a Flop mě potom hledal. Bav! Pak jsme šli k Padžetce a já se schoval znovu. Jenomže Flop mě nehledal. A pak se zabouchly dveře. Neviděl jsem Flopa a bál jsem se. Tak jsem volal. Flope! Flope! A on mě hned našel. Byli jsme tak šťastní. Když chci, aby mě hledal, musím mu povědět, že se jdu schovat. Schovávání, to je Bingův svět. Báv! No tak, saláte, je čas jít spinka. Ahoj, saláte, jste připravený do postýlky? Jo! Dobrou noc. Dobře, koupání hotovo? Jo. Zoubky vyčištěné? Jo. Ting. Oblečené pyžamo? Jo. Dečka připravená? Jo. Mně koučka. A hobity připravený? Hobity? Není tady Flope. Nemůže být daleko. Nemůžu ho nikde najít, Flope. Pojďme se zamyslet, co jsme dělali. Možná si tak vzpomeneme, kde je.
Zalévali jsme všechny květiny. Na zahradě. Mm-hmm. A taky vzadu za domem. A mm-hmm. pak jsem si šel hrát dovnitř z autíčky. Aha. Ale Hopity se mnou nešel. Nechal jsem ho venku. Ah, no to nic, Bingu. Můžeme ho hledat. Ale vždyť už je tma. Já vím, půjdu s tebou. Hele, koukni, kdo nám přišel pomoct. Měsíc. Ale Hopity se strašně moc bojí tmy. No, můžeme si vzít tvou svítilnu. Ano, moji svítilnu. Ano, bude to velké dobrodružství. Už jdeme, Hopity. No, venku už asi bude zima. Na. Ahoj, holinky. Půjdeme ven, do tmy. Je to dobrodružství. Připraven? Jo. Tady máš svítilnu. Děkuju, Flope. No, tak pojď. No, pojď. To nic, Bingu. Jsem tady s tebou. Dobře. Nikoho tady nevidím. Ano, všichni se připravují do postýlky. To nic. To bylo jen auto s rozsvícenými světly. To je Arlo. Ahoj, Arlo. Ahoj. Arlo není v posteli, Flope? Není. Kočky mají tmu rády. Chodí si hrát ven, když ostatní spí. Ahoj, Arlo. Našel jsem ten záhon, Flope. Ale Hopity tady není. Kde je Flope? Nebude daleko, Bingu. Podíváme se na zahradu? Ano. Vzpomínám si, že si Hopity hrál na malém stromě. Prožívá dobrodružství přesně jako my. Pojďme ho najít. Ano. Tudy, Flope. Je tu tma. Vypadá to tady jinak. To ano. Co to bylo? To je jen kůl na Bingu. Hele. No jo. Jo. To je Pando, Flope. Ahoj, Pando. Prožíváme tady dobrodružství. Hopity je tu sám. Ve tmě. Myslím, že tě neslyším, Bingu. Dobrou noc, Pando. To zní jako žabka. Nevidím ji. Flope, tamhle je malý stromek. Ano. Už jdu, Hopity. Není tady. Kde asi je, Flope? Najdeme ho, Bingu. Někde tady je. Kde jsi, Hopity? Je úplně sám. Bude mu beze mě smutno, Flope. To nic, Bingu. Hopity. Vezmeme to hezky postupně a pomalu. Pojďme se podívat tamhle. Dobře. Jdeme na to. Bingu, hele. Byla to žabka. Ahoj, žabko. Hledáme Hopityho. Je! Hopity! Žabka našla Hopityho, Flope. Skutečně, žabka? Hopity! Všude jsme tě s Flopem hledali. Měl tady vlastní dobrodružství. Já si myslím, že se letěl podívat na měsíc. Na hlídače měsíce. To musela být dlouhá cesta, Bingu. Hele. Podívej na ten měsíc, Hopity. Ano. Je tak nádherný. Hopity už asi chce jít domů, Flope. Dobrý plán. Tak pojď. Jdeme dovnitř. Jo. Nechal jsem Hopityho na zahradě, takže jsme ho s Flopem museli jít najít, protože by se tam sám v té tmě strašně bál. A zahrada vypadá ve tmě úplně jinak.
Naštěstí jsem měl svou oranžovou svítilnu a díval jsem se všude možně, jenže Hopity tam nebyl. Flop mi potom řekl, ať ho hledám pomalu. A já ho díky tomu hned našel. Hopity byl rád, že mě zase vidí. A také se mu líbilo pozorovat ten překrásný měsíc. Ale už byl čas, abych šel spát do postýlky. Tma, to je Bingův svět. Oh, mám tě moc rád, Hopity. Podívej! Je, co to uvízlo v tom stromě? Kde? Tamhle. Nejsem si jistý, co to je. Pojďme se na to podívat. Tak jo. Flope, co to je? To je nafukovací balónek. Je, balónek s kachnou. Chudák balónek. Můžeš ho zachránit, Flope? Ano, už běžím. Co se stalo, že tam nahoře uvízl? Řekl bych, že někdo nedržel pevně provázek a balónek mu uletěl. Oh, můžu si ho podržet? Já taky. A co se při tom držení střídat? Já první. Oba být první nemůžete. Něco vám povím. Budu držet balónek za zády a kdo uhádne, ve které ruce mám provázek, ten bude první. Tahle. Každý musí hádat jinou ruku. Aha, dobře. Tahle. Tahle. Ale ne. Tady máš, Bingu. Hurá! Nechám balónek letět až tamhle k rybníčku. To je dost daleko, Bingu. Co kdyby si vzal balónek tamhle k lavičce? Ano. A pak bude na řadě Sula. Balónek! Kač! Drž ten provázek pevně, nebo ti balónek uletí. Yeah! Bingu, musíš s tím balónkem letět k lavičce, abych si ho mohla vzít i já. Juhu! Yeah! A teď já. Flope, kdy budu na řadě zase já? Co kdyby sletěla tamhle k tomu stromu, Sulo? Dobře. Pak budeš na řadě zase ty, Bingu. Tak poleď balónku. Balónek, kač, kač, kač. Balónek, kač, kač, kač. No tak, Sulo, pospěš si. Balónek, kač, kač, kač. Balónek, balónek. Já nerad čekám. Ani bys nemusel, kdybyste ho drželi oba dva společně. Ale podívej, má jen jeden provázek. Můžeme ho rozdělit. Tak, tady, tak. Teď můžete držet oba. Je, děkujeme, Flope. Držte ho pevně. Ano, ale ne, on letí pryč, Flope. Jej. Děkujeme, Flope. Tady je. Aby vám balónek neuletěl, musíte ho pevně držet oba dva a dělat to samé. Tak a teď to zkuste znova. My jsme taky balonci. Kam půjdeme, Bingu? Co kdyby balónek letěl... tamhle k lampě. Jo, balónek, kač. Bingu, zpomal. Musíme zůstat spolu. Kam teď? Dobrá, balónek poletí tamhle k tomu modrému keři. To je rododendron. Máš pravdu, Sulo. Drž ho pevně, Sulo. Musíme zůstat u sebe. Hey, balónek, kač. Kam teď? Takže balónek poletí k soše. Jo! Balónek, kač. Balónek, kač. Balónek, kač. Držte balónek pevně a zůstaňte u sebe. Kam teď? Balónek poletí k rybníčku. Kachni! Balónek, kač. Balónek, kač. Ale ne. Podívej!
Letí pryč, Flope! Chyť ho! Je moc vysoko, Bingu. Nechytím ho. Vrátí se někdy dolů? To si nemyslím. Už je příliš vysoko. Ale ne. Nedrželi jsme ho dost pevně. A nezůstali jsme spolu. Viď, Bingu. Tak. Ne. Rád si hraji s balonky. Já taky. Ještě pořád si můžete hrát s balonkem. Ale my už nemáme balónek, s kterým bychom mohli létat. Vím, že nemáte. Já sice nelétám tak dobře jako balónek s kachnou, ale stejně se můžeme pevně držet a běhat spolu. Ty budeš ten prostřední balónek, Flope. Kač. No tedy. Balonky letí k altánku. Balonky, hurá! Balonky, kač. Ahoj, Sula a já jsme našli balónek. Uvízl v koruně stromu. Bylo velmi těžké čekat, až na vás přijde řada. A tak jsme si radši hráli společně. Ale pak jsme se rozdělili a nedrželi balónek dost pevně. A on nám uletěl. Pak už si s ním nemohl hrát nikdo. Pak dělal flop balónek a zase jsme si hráli všichni společně. Když nechcete na balónek čekat, můžete si místo toho vymyslet novou hru. Dělat věci společně, to je Bingův svět. Balónek, kač.